Předem bych chtěl upozornit za to, že tady není, že se mi možná občas nepodaří trošku spojit ten zvuk, bohužel můj zvuk se nenahrál, čili, je tady, čili jsem to potom musel donahrát pomocí Audacity, čili se omlouvám za to, že to tam občas bude, že ze kterou skočím do řeči, bohužel jsem to musel takhle udělat. Tak jo, děkuji vám za pozornost a nyní si užijte video. Tak čau tady, tady je Michal a Zekir. Čau A tě. Vítáme vás u dalšího další parkour mapy. Toto je mapa, kterou vytvořil uživatel nebo hráč jménem Kyblík. A je to mapa teda už trošku starší, třeba jsem se potom spawnete tady v moři, ale potom vylezete tady jak Zekir teďka a dostanete se sem tady do té místnosti tady k těm cedulkám. Jinak jsem se chtěl omluvit za to, že jsou občas malinko lagy, bohužel. Teďka to asi nebude nějak nejlepší, ale uvidíme, jak nám to dopadne, čili si můžeme jít pomaličku přečíst cedulky. Mám ani to je jedno. Jasně, čili uvidíme, jak to dopadne a... Au, nehejtuj mě. No, keď tě hitním teraz, až teraz mi to ukáže, vážně, to je já jedno. To nadávám hnedka, jasně hitnu, takže nevím, i s tím chatem to bylo v pohodě. Nevím, asi je trošku problém s hamači. Počkej, ještě nikam nechoď. Takže Jo, pravidla. Není čte ani nepokládejte žádné bloky, můžete používat too many items, ale pouze na respawn. Hrajte na peaceful a doufám, že je všechno možné, jako by skočit, nebo že to všechno zvládneme. Tak, čili můžeme jít tady tudy. Pojď. Doufám, že jsi dobrý v matice. Takže to pak tady máme. 32 minus 4 krát 6. A komu se to chce počítat? Moje rekalkulačka, kde si? Počkej, tak následení má přednost před odečítáním a sčítáním, takže to je 8, jasně. Čili, au, teďka je lak. Tak je teďka. Dobrý, jsem tu. No a pojď skoč do osmičky, prosím tě, to nepočítej. 168. No, vidíš. Nyní přijde parkour, vemte si tady to. A instant heal, tak já si beru jednu hlavičku, teď jsem tu druhou. A žebříky, kámo, tak teď si užijem. Tak pojď. Ani nic. Co se děje? Ty jsi měl asi zase tady kamak, ne? Tak pojď. Čo je to zkus? Dop. A Zeky už nám spadnou, tak já to zkusím teďka proskákat. Naše oblíbená písnička. To začí. Tak pojď. Shit, homie. A víš, že to na žebříkách nefunguje žádný set home. Prdele, hej, vím. Je to mě. Já si zkusím malinko snížit render distance, že mám čas taky malinko velký 15 fps a dobrý už se to tak srovnal. Doufám. Oh, to jsem jak skočil morem. Počkej, mě spadnul server. Já jsem tě viděl, že jsi byl furt na tom prvním žebříku a potom. Toho, že ma to ložil na tom městě, kde jsem byl. A kde jsi byl? No, počkej. No. Dobrý, tak. Já jsem byl už. No, já jsem zase vo vodě. Tak já se připojuju. Ne. A já jsem tam, kde jsem a tebe vidím furt na žebříkách. Tebe vidím furt na žebříkách, tak nevím. Na tom prvním žebříku tě furt vidím. No tak já jsem byl už na konci. Aha. Ty žebříků. Já jsem teďka tady na té modré stěně. A i když dám tabulátor, tak nás vidím oba dva, že máme plný signál, tak nevím. My tě nevidím ani. Ani že jsi na serveri. A? Já to tady teďka na té modré stěně, jak jsou ty žebříky. Vidím, že občas skáčeš, že teďka držíš zrovna shift. Já jdem už. Na Iron Barrio jsem při tom oranžovém. Aha, tak počkej, tak já tam ještě mě nejsem. To vrátilo. No právě já... Hej, ten server ho dost blbně. Já tady si už tě vidím. Hej, ty vole, já se ani hýbat nemůžu. Ale já tě vidím, že se normálně hejbeš. Takže to tu je dost vyřešené, povím. Že to tam můžem doplávat. No, to tady trošku chlapec nedomyslel. Ještě raz si se připojil. No, já jsem tady už asi půl hodiny na tom serveru a spadnu jsem, tak já jdu taky. Já jsem byl tu na konci a mě to vrátilo na začátek repirikou. Škoda, no. Tak snad se to srovná potom. Všichni. Doufám, že jsi užil žebříky, mříže a led. Co pak tady je? Ojojoj, Zeky láva, bacha. Jasně. Pohodě přežil? Snad jo. Hej, ale zomr je. Jo,
Vidět Ne, dobré. peaceful. Hej, teraz byl dobrý, jak mi přidal plné HP. Ten server je Vidět nějaký. peaceful, tak já nevím, jak můžeš umřít. Tak jo. Já vidím Japony, ty jednu. Já u nás obou vidím plný, Ten takže svět. nevím. Skákaj, to dáš. No, prosím, seš tam. Já jdu teďka. A, pomoc, já umřu? Ne, dobrý, dobrý, přežil jsem. Čekej, ještě já moc nechoď to prozkoumávat. Aha, Dívek si tak. vypiju, no, vlastně to nepomůže, zahodím lahvičku, snad ji už potřebovat nebudu. Tak jo, a to, už to dáme, pojď. Jo, ty už tam jdeš nahoru. Potřeb do Jo, roh. tam jsou trapdory? No, tak to se nepamatuju, jak se dělá, počkej. Víš, jak se dostat nahoru? A smích. Tak uvidíme. Já jsem hore. Jo? Tak počkej, jak já to za chvilku budu taky snad. Já jsem ti to nechal otvara na některé. No, to vidím. Vidím, vidím. Jsi kradeven ze zadu. Ach jo, nech to Já jít. něco ukážem. To bylo v minulým parkour mapě, ne? Teďka Tak, už to naopakuj. tak, tak. Alebo ještě lep. Tak, Jo. tak, tak. Jinak dneska máme neděli 22. února a What the je fuck is this teďka 3:45, jestli jsem to ještě neříkal. What is this motherfucker? Mamák, To se šipku. tak? To je vzkupu. To dáš snad. A to není tak strašný. No. Jo, takže... Jo, Haha, to je dobré. co tam je? Are you hungry? Yes. Nějaký jídlo tam To je? je skvělé. Podívej se do chatu. Jsem tam dal moje Picasso obrázky. Ježišmarja, co to asi je? A, počkej. Ježiš, teďka mám čas lagy. Dobrý. Jo, jsem při čestě a tu je nad tím cedulka. Are you hungry? A tu je z Cooked Pork Shop, tvrdé I, z Cookie E a z Cooked Steak yes. Že yes. Jo, já jsem se teďka mám Blízka. potřebu zacvakl pár dveří. A už jsem na to přišel. Stačí jenom to nad sebou, stačí jenom to Oh mačkat, to ani nemusí yeah, skákat. A ninja. stačí jenom držet mezerník, to je v pohodě. No ty všetko iba Já obchčíš. tě mám občiju. Prosím tě, děláš, kdybyš to taky nepoužil. Chčie a chčie. Prší? Jo. Jo, Tak, teď byl come dobrý jak. Buď opatrný. Oj, oj, oj. on. Já jsem to proběhl. Když to proběh, tak já to zkusím taky. Au. A pomoc mě pomůže břík. Ne. Ne, au. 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 6 šípů mám. Na to mám 6 šípů. Aha. Jo, tady je to. Vrať tam když tak ty šípy, jestli nějaký máš. Zajímavý jídlo tady je. Tak já si vezmu takhle, jestli ten zbytek. A jdem dál. A však je peaceful. No, a jo, vlastně on je peaceful, tak to můžeme zase vrátit. Doufám, že jsi vzal něco k jídlu. Oj, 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 tak to je to, co jsem ti říkal, ta velká kopule, co ješ nahoru. Teraz mám lagy. Lagy, to bude možná tím, jak jsme sem teďka přišli, vidíš to? A jestli máš teďka lagy, tak pojď. Prdele z lagy. A když máš teďka lagy, tak počkej potom na kaktusy, co jsou hnedka nad náma, to si teprve užiješ. Já jsem přes to přejel, to ne. Ne. Skákej. Jak prduky mám mory. Kolik máš FPS, tak? Když šeptáš, tak aspoň tak, aby jsem to neslyšel, jo? Já to slyšel, jak tady mluvíš o počítači, že ho jebneš o stěnu. Já vím. Tak se prostě uklidni. Já už tam budu, ne? Já jsem zase spadnul, ty ne. Jsi spadnul? Jo. To ten počítač nestíhá more. On se spíš myslím, že občas nestíhá server.
No, ja mám FPS kam hore, ale ne internet. Ja mám internu dobrý. Nevím, ale zde radši nastavím set home, protože už bych to jenom zase skákal od začátku. Set home. Tak, set home mám, nastav si už tak taky. Tak jaký? Joj, on zase spadnul. Skill. Já už budu, jaj, co to bylo? Počkej, já jsem teďka nějaký lít do vzduchu. What the fuck? Co to bylo? No teraz to preskočím, Viděl jsi jasné. to, jak jsem teďka vylítl vzduchu? Ale ne, fakt, já jsem nějak přeskočil úplně ten prostřední blok, já vůbec nevím, jak se to stalo. Ty mi už nic neposíláš. Ale. Prvo. Já jsem se nerozběhl, pane bože. No nic, tak použijeme home. Ne, já jsem No, teprve tady tady. rozkáčem. No to. Pojď to dáš. Když tam dojdem. Jo, jasně. Já zase, počkej, já nějak lítám teďka. What the fuck? Já teďka lítám. Není dobrý, vidíš mě? Cheater. Já dělám cheater. No však já se ani rozběhnu, nemůžem. Zkus dvakrát rychle zase zmáčknout mezerník. No, taky jsi to přeletěl. Ne, mě to nejde, lebo nesom cheater. Já cheater. Ty jsi taky lítal na survival, pamatuješ? Nič mi ty ne... Teraz ma to pre zmenu vrátilo. Takže game mode 1, prevrátiť si na miesto, kde som bol. Jasne. No a to vracia. Jo. Počkej. Já tam za chvilku budu taky. Uvidíme. Už? Je to dobrý. Přeskočím. Kaky nějak přeskočil nějak daleko. Set home. Trom to ani chci vrátit. Ty už jdeš na bloku. Počkej. To zkusím, dobrý, jsem tu. Co za tebou už tak. Set home. A za chvilku tam budu. Zpět na FPS. A to dáš. Zase. Přitom to jde normálně, tak já nevím, co se děje. Tak uvidíme. Jo, teď jsem to dal, to jde na jeden zátah. Set home. Jak se blížím ke konci, jak já ti o tom už tak portnu. Tak jo. Jo, dal jsem to tak. Až budeš ti portnu, tak řekni. Neportuj ma. Ne. Pojď to dáš, už je to jenom kousek. Keď to dám, no, tak som... Tak seš dobrý, takhle ti to řeknu. Tak seš dobrý, jestli to dáš. Zpět to řeknu. Ne, to se nedá. No, dáš ten set home docela blízko, tak pojď. To dáš, poslední dva skoky. Kýr, pojď. 15 FPS. 10. To zkus, aspoň na těžko, tak potom portnu. Ještě to nepůjde. Dostav se tam, nesnaž se to zkusit na jeden zátah, ale dostav se tam. No, vidíš, jsi tady, tak pojď. Tak jo. Další jídlo nepotřebujeme. Můžeš se vyspat, bude to nebezpečné. To ne, když jsem tam měl problém dát ledy, no tak... No to se... Tady... No tak to mám aspoň FPS kat normálně. No, když jsem v pohodě. A když jsem tam nemohl dát dole ledy, no tak tady se nebudu přece snažit skákat po kaktusa. No asi mu to vyrástlo trošičku. Malinko, no, to neskočíme. Proč je třeba tady ten 4?
Tak ten je třeba 5, já vůbec nevím. Don't break any box. Aha. Jakýr. Takže jsem na konci. Tyhle, ty jsi to dá dobře odčítoval. Já jsem chcel, že z tady vyskočím ten kaktus. A to k tomu potom vyrástu, jasně. Tam je, odpočívej tady. Co je tam ještě na tom druhým, ukáž? Au, au, au. Další odpočinek, tak jo. Já jdu nahoru za tebou. No, tak tu mám aspoň 20. To je už všechno v pohodě. Já mu to prostě... Ou, tam je konec nahoře. No. 60 FPS naraz. Asi by som chcel aj tam dole mať. A teraz 15? A tak bys to tam dole dal, tak je to v dole, pohodě. Hore. A ty to tak tu zničíš, tak já ti zničím i tenhle stan. Prdele. Zkusím taky skočit. To jsem přeskočil nějak. No a mě to pichlo a odhodilo do prdele. Na čo to skáče? Pichá. Počkej. Proč to zvučuješ? Jo, jasně, já jsem to zmenšil moc. Dobrý, dobrý. Jsem doma. Tak jo. Au, au. Zpátky. Ne, já jsem to přeskočil. Tak teďka byl to dobrý. Seknul jsem mi to tam mrtě teďka, dobře. Tak to asi nedám. Ne, co tam je? S takými. Pisty. What the fuck? Popis to mám běhat. Tak to zkus. Stej, teďka malinko pomůžu. Hop. A na potom. Ani nevím, jak jsem to dal. Jo, dost to. Já ani nevím, jak jsem to dal s takými logami. A pak, že... A pak, že to nedáš a to, viď? Jako i keci. To je jedno. Tak uvidíme, jak to dopadne. A já tak skočím se na ten žebřík, tak u... Hej, je to prostě ještě píchne ve vzduchu, mě asi to nějak seká, prostě mě to vždycky ten kaktus ještě píchne ve vzduchu. Já jsem když tam hodil. No. Pícha velmi. To nejde skočit z toho, keď to pícha more. Hej, však zomrem. Si nechám trošku hapečka. Jdeš na zemi, prosím tě, tak co si... Jo, jsem tu. Teďka mi čekají taky ty bysny. Smáčky a utíkej. Já je to neskočím. No to dopadne ještě dobře. Já to neskočím, to je prostě... Já jsem to přeskočil ten let, no to snad ne. Já jsem ten let přeskočil. Tak znova můžu. Dobře, aspoň ten obraz a netrasí je more. To nemyslím potom nějak vypnout, ale teďka nevím přesně jak. To nejde skočit. Já jsem zase upisnul. Běž. Já prostě jdem mezi. Tak jo, jsem na ledu. Čili si tady nastavím sedhou. Já nepůjdete skočit rovnou? Jak mi musel klákat na žebříky. No vidí, já jsem to těž tak robil, to serem, bo to nejde skočit. Dobrý, jsem tu. Já mám skákat na led, co? Když tam... Aha, já jsem ho skočit tam. Ty jsi skákal po dalším kaktusu, co? Nič, to je jedno. Vágí. Za chvilku jsme to na tušu konce, tak to dáme, už to dohrajeme tu mapu. Dobrý, jsem na ledu. A jaká kaktus, no tak to bude ještě sranda. Au. Takže to prostě... To nejde. Home. Dobrý, jsem tady. Tak znovu na žebřík. Tak tu. No prosím, pak že ti to nejde, a už jsi za kaktusem. Au. No, aby jsem se dal kreativ, já jsem to tam prehoďal, protože se nedá s takými logami. Ty jsi se dal kreativ. No, jsem tady. Já mám 100 FPS, pozrím rovno a mám 18. Takže nahoře to asi moc není, co by se mohl generovat. Počkej, já už skáču po slevech, tak jsem za chvilku za tebou. Teraz to je trošku normálně. To se tím, že už jsme nahoře, tak je to normální. Prostě. Jeden bok neskočím. No to je víc než jeden bok. Tak já jdu teďka na sklo a předtím si to ještě hodím home, abych měl. Čili... Jo, dobrý. Skáču. Ale nemusíš se rozebíhat. To je... Dobrý, jsem tady. Teďka ze sklo na sklo, to bude ještě sranda. Okej. Okay.
Pojď. Jsem tady. Když chceš, tak ať tak potom portnu k sobě. Snad to dopadne nějak dobře. Mám si tady tohleto. Teď je lak. No, dobrý. Třeba já tak mám dolů 30, nahoru 60, tak nevím. No, bo tam dole toho vele. Jo. Pále to skočíš. No, vidíš, že to dá. Teď se na chvilku osmažíme. Čeká nás oheň. Mhm, musím popálit se. Ježiš, teď se mi to dobře sekalo. Co to budem smažit, no určitě. Jako kdyby to jedlo tam v těch šestách nebylo dost. Já bys to pozval s tím, no, tak takhle ty si to vyřeš. Spodně mať. Pále to skočíš. No vidíš, skočil jsi to. Tak. Op. Zasnu ještě ten jeden, dobrý. Tak. Voda. Water, no you don't say it, you. Nic. To je lava. Pojď to dáš. Teraz jde. Jdu pod tebou jelet. Přímo pod tebou. To je rebrík. Jo, já jsem tam taky. No na žebříku, tak to ještě bylo hodně velká sranda. Máme si tady home. A to už bude konec, ne? Pomalu. Tak. Tady. No lidi, já mám. No, jsem tu. A tu se to drží aspoň nějako. Tak pojď to dáš, to už skáčeš. Přestaň. More. Dobrý, dobrý. Já jsem se nerozběh. Jsem tu. No lagi, pozrieme hore. Pojď to už dáš, jsme u konce. Tak. Tam vidíš. Water climbing, ne. Jdeme stoupat po vodě. Taky tam plácí tu vodu. Jsme nahoře a už máme klid. Kam vzal ten týbl? No teď co? Teď se toho celá seká i mě teda. Si robíš prdelo, jako vážně. Co tam zase je? Doufám, že hej. Jsem spadl, more. Dobrý. Konec, zvládli jsme to. Jsi naštvaný vlevo, jsi šťastný vpravo. Díky za dohrání mapy. Do TNTčka, jdeme bouchat. Mám kolko? Počkat, já ti povím. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jo. 27 stakou. To na chvilku už stačí. Toto. Tak jo, a toto. To bylo to ale. Lomeno game mode 1. A trošku to tu rozbombíme. 9 stakou by mohlo stačit. Jo, tak já jsem taky, řekli? Tak počkej. Počkej, já ještě nemám. Jo, dobrý, už mám. Haha. Voda, more. Jestli máš kreativ, tak to ti bude zbátě stačit. Tak počkej, jak já vezmu kýbl a zbavím toho té vody, čili... Aby jsi toho měl v podstatě potom v pohodě. Všetko pojde dolů. A voda je pryč, tak chvilku steče, čili... Můžeš odbouchnout a potom vidíte, aby si dělal nový sloup. Jste mohli vidět na skyboku co zvůl. Jo, těší se. Já docela rád takhle si občas něco rozbombarduju. Aha. No, vlastně, aj. No, zděl ten Skywalk, to mi ani nepřipomíní. Víš, normálně neumí zapálit ten tečko, on to hodí vedle ten oheň. Bum, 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 bum. Jú, krásné to je. To dobře jsi to rozbombardoval. Hej, tak mu to odhodil, a to tu čo ne, aha. Konce jí to sklo si dost zničil. Kýdám. Cíkám jeden, more, to tu rozgrifuji. Pěkně rozgrifovaný to tady máš. No, jo, tím je hore. Počkej, tam je zase nějaká voda, tak já si třeba dvuchu najme. No to jdem. Jom tolik, jsem čekal, že jich dáš víc. Mě celkom rychlo. To jo, dobře.
Tak jo, čili nám. Tak tu si zasraný, teda s tom celkom lagy. A počkej, tady další voda, jo, ty už si z ničeho robí. Nevidím, či nevidím, lagujem. Lagujeme vonku, lagujeme. Ano, jsou ty TNTčka jsou docela náročný na ramku, takže. Tady jsou nějaký bažiny. Není ta tráva nějaká hodně zelená. Za chvíli to tu rozsvětím. Bažiny tady jsou, počkej, já dám, daj na tě něco vidět. Jdeme hore zkusit. A koukáme. Je to to v pohodě. Teďka mám docela lagy. Jú, jak krásně mi to teraz jde. No, ještě těba truhlička moje zlata. Ty, a dobře jste tady rozbombardoval tu arénu. Jak se to rozhodil? Tady bylo to jídlo, jestli. O, to tyčko nějak hoří. A jedna truhla ti tady zůstala. A hodně jídla. Tak teďka dvouhnu tu chodbu tady, podvodní. A prostě ti to stačí. Aha, tu je, taky to stačí. Jaké resonové obvody. Ani hovno. Tak dobře, no. Ale už to stačí. Jo, to byly ty pysny. To myslím, byly tady ty pysny, jo. Co to? A ještě tady tak jak lidí tam zůstal. Víš, že to nebuchlo? Tak to vše dobře teďka. Když to nezapálil. Teď je lak. Teď jsem měl šikovný lak teda. Tady ti to nebuchlo. Víš, že to nebuchne, more ti dám, že nebudeš buchat. Zapalovač. A lidi ho pomoct zapálit. Čuf, a už ty. Uchvatám. Víte, já jsem moc daleko. No, tady jedno nějak vylítlo. Jo. A teď tady koukám i trefil tady tu chodbu. Co tady bylo? Jo, tady byly ty šípy. Hej, tady je šípů. Čo? Je šípů. No, hej, tak já ti jdu pomoc. Říkám, že ti jdu pomoc. Pum, odpouchávám. Prask. Půlka spadla do vody. Jahaj, teď to dobře bouchlo. Hej, dobře jsme tu chodbu zarovnali, v podstatě nic z ní nezbylo. Tak to mě odbuchneme. Jsou ty aha, ty je to oranžové. To si zaslouží těž. A já jdu sem dolů pod tu vodu. Jo, tak já to tady ještě tak udělám. Tak já to tady ještě tak udělám. Dostaneš za to. Nepatří se mi, no. Je, já jsem se tady zabarikádoval, ne. Je, já jsem teďka šlápnu na pršu plate a jsem si neuvědomil, že to taky bouchne. No nic, tak já to aspoň odbouchnu. Já je zatrcená váva, to přežilo. Bum, teďka to bouchne. Teď mě to teda dobře probuklo skrz. Už to bucha. A tady z jaký bucha tohle to, tak já to ti tady zapálil. Já si myslím, že už pojď, by to krás. Stačilo, aj. Ještě na začátku. Aha. Teď to buchne. Teď jsou lagy. Ano, ten spawn, hej, máš kam tady, to vracalo moje nevždy. Já ještě tak odbouchnu spawn. Může. No hlavně na začátku, co? My jsme ještě začali natáčet. Ale ten tečka se pokládá daj vždy. Já tady založím ten spawn, hezky ty NPčka má. Ještě ne, je to tam všadě. Ty jsou lagy, ty mám lagy. Všadě, lagy, pojďte velký lagy. Ještě to. Už jsem to zapálil. Co si urobil, co si to odbuchol? Jo, ty jsi to teda dobře naskládal na ty mříže. Bum. Zal to čo stalo, akože. Aha, lava. Jen tak. Aby si měl radost. Aspoň se to odbuchne. A tady přežila čas... koukám láva. Já odbuchnu tohle z toho, bum. Do vody. A já už jsem tam dal. Prask. Teď teda než se to vygeneruje mě. Diamanty přežili, už nejsou. Jo, ty rozvá.
No nic, tak já Měl si jsem myslím, že jsme to asi odbuchnout do té dokonali, antičko odbouchli, už to máme internetu. všechno. Už to máme všechno, tak myslím, že jsme to všechno odbouchli, tak to. A? No, Spojení co štrace tam na ale černou můžem obrazovku. připojit? Login in. Zase. Já nevím, já No, mám to mám furt ještě přeškrtnout, černou ne? obrazovku, takže já nevím, jak to jede nebo nejede. Co myslíš ty? To jsme jen se do nědě. Tak uvidíme, jak to dopadne. Nejde, já nevím, já mám furt černou obrazovku, takže já nevím. Snad se to brzo spraví. To doufám, že se to brzo spraví. Já už jsme u konce, a to chci ukončit na té mapě, ne? Takhle mimo. No, už se tam jde připojit. Tak Jo. jo. Furt se nejde připojit? Jo? Tak já nevím, mám furt ještě černou obrazovku, takže já nevím. Takže tak, to tam ukončíš beze mě. No, teprve teďka mi to napsalo spojení ztraceno. To je dobrý. Tak já zkusím dát refresh. A zkusím se Já připojit. nemůžu ani vyhrát tím. Jo, jsem tu. Hej, ty vole, to taky lagí. Teď se zase nevidím. Mě to toho třeba teďka jde docela v pohodě, teď zrovna ne, teď jsou lagy teda. Okay. Byl jsem tady nad tebou, takže... Teď už mě vidíš, jsem tady nad tebou, zádu. Tak to ukončíme, už máme nahráno 30 minut, tak to asi ukončíme, ne? Velmi Tak jo, tak zaokované. počkej, jakým směrem? Tímhle? Tak jo, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, doufám, že se vám video líbilo. Děkujeme vám za shlédnutí, bohužel byly trošku logy, doufám, že Čus. to omluvíte.